máme jeden gól náskok, nicméně samozřejmě to nic neznamená, ale věříme tomu a jdeme tam i s vírou uhrát dobrý výsledek, takový výsledek, který bude postupový. Doufám, že jsou všichni pozitivně naladěný a těšíme se na ten zápas a budeme se snažit tam uspět. Bude to určitě jiný zápas, než byl doma, protože jsme hráli dlouhou dobu vlastně proti 10, takže a vlastně domácí budou dohánět tu ztrátu, takže očekáváme větší aktivitu z jejich strany a právě proto si myslím, že by jsme mohli toho i využít a vstřelit jeden gól, který by byl asi hodně, hodně pro nás důležitý v tomhle dvojí zápase. Těším se dost, je to odvetná část, máme nějaký náskok, ale budu se těšit, když se budeme vracet s postupem určitě. A ne, tak jako hráči jsou zkušení, jsou připravení na to, vědí, o co se hraje a ta motivace je veliká, takže tady z toho pohledu nemám strach. Tak samozřejmě, že to nějaká výhoda je, ale teď letíme k ním, budou hrát doma, to je zase pro ně výhoda. Je dobře, že jsme nedostali góla, což by bylo špatný, ale je to dobré poločas. Bylo to hodně těžký, hrajeme venku, ten náskok není veliký, ale klíč je určitě vstřelit gól a pak to dotáhnout do vítězného konce. Ne, Sikora hromada zůstali v Praze a zůstal v Praze ještě Chaluš, Alvír, Standa Tecel a Jasmiščuk. Klíčem k postupu může být i nedostat gól, takže ale určitě budeme chtít skórovat. My jsme takhle hráli, si myslím, minulou sezonu, že jsme čekali na ty týmy a potom jsme třeba chodili do rychlých protiútoků, takže to si myslím, že by třeba mohlo i vyhovovat nám, záleží, jak budou hrát oni. Jednoznačně, uleva by to byla veliká, je to naše velký přání, věřím tomu, že uděláme pro to všichni maximum, aby se to podařilo a věřím, že se to podaří a samozřejmě to bude obrovský pozbuzení do těch dalších zápasů. Každý nad tím přemýšlí, máme to v hlavách, ale myslím si, že se na to nesmíme soustředit teďka, předvíst tam co nejlepší výkon a už jsem řekl, prostě všichni chtějí postoupit. No tak, jak už jsem říkal, určitě větší aktivita, někteří hráči dopředu se jim uzdravili, jejich útočník zkušený Rodinov měl trest, teď už může hrát. Gordejčuk zprava, takový šikovný hráč, u nás měl nějaký zdravotní problémy, takže a tím, že potom hráli v 10, tak se jim to narušilo a určitě nepředvedli to nejlepší asi, co oni umí, jako víme, známe jejich sílu a věřím, že na ně budeme dobře připraveni. Je to určitě klíčový duel, co se týče poháru, takže ten tlak je, ale jsme to profesionál, aby jsme to zvládli. Tak nejvyšším fotbalovým dárkem by byl asi postup týmový, jako a kdyby taková perlička k tomu byl třeba gól nebo asistence, byl bych rád. Tak já penalty kopat nebudu, takže pro mě se to netýká, ale spíš chceme góly ze hry teďka dát, no určitě. Tak já myslím, že dobře, jakoby není to tak daleká cesta, jak jste říkal, takže myslím, že ta hoďka půl se dá vydržet a máme ještě dneska celý den na regeneraci, na odpočinek, takže doufám, že zítra budeme připraveni. Bez problémů, úplně v pohodě. Jsem nacestovaný ze Zlína, jsem jezdil autobusem po D1, takže to je lepší letět než po D1. Naprosto ideálně, když se vrátíme s čistým kontem z Bate Borisov, tak to bude super. Ale kdybychom už postoupili přes jeden tým, tak určitě doufám, že bychom se s tím nesmířili a snažili bychom se dál i to příští předkolo a určitě, jestli teďka postoupíme, tak budeme chtít postoupit dál. Já musím zaklepat, že se cítím dobře, takže sil mám dost, potrénoval jsem a od toho jsem, abych hrával, ne abych seděl, doufám. Tak určitě jenom to, že tam hráli o jednoho hráče míň a teďka ještě budou hrát doma, můžou mít jinou sestavu, budou se cítit líp doma na svém hřišti, takže určitě ten průběh hry může být jiný. Po tom prvním zápase samozřejmě to je těžké to hodnotit, když hráli o jednoho míň vlastně, já nevím, 70 minut. Ale sledovali jsme ty zápasy dál a teďka, co jsem poslední zápas, než teďka, co hráli, tak vyhráli 3-0, takže určitě to bude, nebude to lehký, nedají nám to zadarmo. Tak já si myslím, že tohle je v pohodě, hodinu a půl a tohle to prostě, to, že jsme otrénovali doma, Borisově už nebudeme trénovat daný tou vzdáleností, že bychom museli cestovat hodně, Minsk, Borisov, to je údajně hodinu a půl, takže jsme to zvolili takhle, že v podstatě letíme do Minsku, jedeme na hotel a tam už bez tréninku.